Vaginální mapování je metoda, která slouží především k uvolnění pánevního dna a citlivení v oblasti intimní a současně cítění celého těla. Takže je to nástroj, díky kterému my ženy můžeme víc prožívat sami sebe, nejenom v úrovni sexuality, ale vůbec cítit celé svoje tělo, cítit svoji duši, cítit svoje potřeby v životě, cítit, co chceme, cítit, co nechceme. A je to úžasný nástroj, který nás takzvaně vrací do těla. To je podle mě velmi výstižný výraz, protože my se ukotvujeme sami v sobě díky vaginálnímu mapování. Často nás ženy vyhledávají, protože chtějí určité zlepšení v prožitku intimním v oblasti sexuality, ale ve výsledku ten přesah toho mapování je obrovský. Těch cílů může být mnoho a já bych k tomu řekla, že takový hlavní význam mapování je, že my skrze něj začínáme lépe vnímat svoje tělo, lépe vnímáme sami sebe, lépe vnímáme i prožitky v intimní oblasti, lépe vnímáme svoje přání i svoje hranice, co chceme, co nechceme. V podstatě každá žena, která využije metodu vaginálního mapování, prožije, že ta kapacita potěšení v těle je mnohonásobně vyšší, než si vůbec myslela, že je možné. Takže i ženy, které už vedou takový radostný, veselý, uspokojivý sexuální život, tak jsou často mile překvapeny, jak mnohonásobně silnější ještě můžou být jejich prožitky. A současně mapování pomáhá i s tím, aby případně odplavilo a odneslo vše, co té radosti a potěšení brání. A to může být řada životních zkušeností od třeba i sexuálního zneužívání nebo jiné formy bolesti nebo náročného porodu. A to jsou někdy zkušenosti, které jakoby skalí to naše prožívání a způsobí, že se trošku zavřeme. A mapování pomáhá uvolnit a odplavit i to, co nás zavírá a díky čemu třeba neprožíváme tolik potěšení, jako bychom mohli. A v relativně krátkém čase, a mluvím o dnech, týdnech, maximálně měsících v případě nějakého opravdu hlubokého traumatu, tak mapování pomůže. Vaginální mapování využíváme v Čechách pod tímto názvem od roku 2013 a je to jedna z metod, která spadá do profese Sexological Bodywork, sexuologická práce s tělem, což je celá škála technik, které pomáhají lidem, mužům, ženám, párům, aby více cítili, aby si více užívali, aby měli skutečné potěšení a výživu z intimního života. A vaginální mapování je jeden z nástrojů, který my v rámci Sexological Bodywork využíváme. A já spolu s Richardem Vojíkem nabízíme semináře v této oblasti, děláme i víkendové kurzy, potom děláme i takový velmi intenzivní, hluboký vzdělávací kurz pro profesionály. Ten trvá od 10 dnů až po několik měsíců. A musím říct, že za tu dobu, co vaginální mapování v Čechách učíme a předáváme, tak si získalo velkou oblibu a my aktuálně spolupracujeme i s některými gynekology, psychoterapeuty a mnoha dalšími, kteří si všimli, že vaginální mapování pomáhá nejenom zvyšovat požitek a potěšení v těle, ale pomáhá i léčit a uzdravovat i věci, které zdánlivě se sexualitou vůbec nesouvisí. Mapování také úžasně pomáhá upravit menstruační cyklus, pokud zde zažíváme nějakou disharmonii. A je to od toho, že díky mapování mnoho žen najednou přestává cítit bolest, která je doprovázela třeba 10-20 let v jejich životě při menstruaci. A vzpomínám i na jednu klientku, která ve 34 letech přestala menstruovat z neznámých důvodů a snažila se znovu ten svůj cyklus získat. Zkoušela alternativní medicínu, bylinky, hormonální léčbu,
a nic nepomáhalo a při druhém mapování se jí opět spustila menstruační krev. Takže je to metoda, která má ohromný vliv na naše tělo i na naší duši a velmi přirozeným a mocným způsobem nás uvádí do zdraví a harmonie. Musím říct, že velký a stále narůstající. Přestože je to tak intimní oblast a my ženy jsme většinou velmi opatrné, než někoho pustíme ke svojí vagíně a než se nám tam něco začne dít. Ale přestože jsme zvyklé a přirozeně si chránit svoje intimní soukromí, tak vaginální mapování vyhledává mnoho a mnoho žen a já si to vysvětluji jedině tím, že ta jejich ženská intuice jim napovídá, že tam je něco zajímavého a že skrze to mohou mnoho získat do života. Protože spolu s tím mapováním a uvolněním pánevního dna se opravdu dějí mocné změny na všech životních rovinách, nejenom v oblasti sexuality. A přicházejí za námi ženy, které ví a cítí, že by mohly prožívat víc v oblasti intimity. Přichází ženy, které třeba i určitým způsobem zanevřely na sexualitu a vyhýbají se jí z nějakého důvodu, ale cítí, že to není úplně přirozené a že by něco chtěli změnit. A přicházejí ženy, které chtějí uzdravit svoje tělo a které chtějí uzdravit svoje vztahy, které chtějí posunout i vztah k sobě sama a lépe se vnímat, lépe si naslouchat a dělat lepší rozhodnutí ve svém životě. Já bych řekla, že určitě jako ženy bychom měli mnohem víc, než jsme zvyklé, své vagíně naslouchat. A můžete si to představit tak, že ona je taková moudrá bytost, která k vám velmi často promlouvá a dělá to téměř neustále, ale my ji velmi často nenasloucháme. A to je zkušenost mnoha žen, které, když si projdou zpátky svůj život, dívají se i na intimní zážitky, tak vnímají, já jsem jí velmi často neposlouchala. Já jsem se vůbec nezajímala o to, co ona chce, jak ona se cítí, co mi říká. A to se pak projeví tak, že třeba máme sex s někým, s kým ani nechceme, nebo takovým způsobem, který se nám úplně nelíbí, ale říkáme si, to bude dobrý, já to vydržím, to bude dobrý. A to je taky jeden z důvodů, proč ta vagína postupně ztrácí svoji citlivost a proč k nám přestává promlouvat, respektive ten její hlas se stiší. A moje doporučení je, abyste jí naslouchali a abyste ji využili jako takovou studnici moudrosti. My na to nejsme úplně zvyklí v naší kultuře, ale je mnoho a mnoho dalších velmi moudrých kultur, které uctívají jóny, které uctívají ženské přirození a které se klaní pomyslně i doslovně před tou sílou, kterou naše ženské intimní ústrojí skýtá. Třeba v indiánské tradici kvoduška věří, že děloha je mikrokosmos v makrokosmu. V mnoha indických chrámech najdete sochy velikých vagín a oni je polévají mlékem a dávají na ně květy, zdobí je. A já tyhle obrazy skutečnosti zmiňuji, abyste si mohli víc uvědomit ten význam našeho těla a tu moudrost, kterou v sobě máme. A když začneme kultivovat vztah ke svému tělu a i ke své intimitě, ke své vagíně, tak se mocným způsobem mění náš život. Když tohle říkám, vzpomněla jsem si na zkušenost jedné z absolventek výcviku sexuologické práce s tělem a ona popisovala, že když začala vnímat víc potěšení ve své vagíně, tak že jí začalo stoupat sebevědomí, že najednou úplně přirozeným způsobem začala mít lepší uvědomění sebe sama a víc si vážit sebe sama. A já bych spolu s tím chtěla říct, že sexualita je velmi silná stránka našeho života
A pokud my se naučíme ji žít s radostí a zdravě, tak velmi pozitivně ovlivní všechny další aspekty našeho života. Tuto otázku dostávám poměrně často. A moje odpověď je ano, ale. Technicky to možné je a je to lepší než nic, protože tím mapováním my aktivujeme svoje cítění, my uzdravujeme a probouzíme vaginální tkáň a současně je ještě mnohem hlubší a intenzivnější, když nás tímto procesem někdo provází. Jeden z důvodů je, že technicky je to mnohem jednodušší a ta druhá osoba, která nám pomáhá tímto způsobem poznávat vlastní tělo, tak může mnohem lépe dosáhnout na určité části našich vaginálních stěn, kam se my tak snadno nedostaneme, anebo dostaneme ale s pomůckou a musíme se u toho víc soustředit. Další důvod je, že ten druhý člověk nás může mnohem víc podpořit v uvolnění. A pokud jde o nějaké uzdravující procesy, tak je určitě dobře, aby byl někdo, kdo je vědomý, přítomný a láskyplný po mém boku a dokázal mě podpořit a jakoby ochránit a rozvinout v tomto směru. Takže moc doporučuji mapování s nějakým pomocníkem, ať už je to partner nebo profesionální masér či masérka, protože se díky tomu dostaneme mnohem dál. Jeden okruh žen jsou ženy, které se chtějí uzdravovat a léčit a které na mapování přivedlo to, že vnímají, že mám určitý problém nebo určitou tíhu ve svém životě, ve své intimitě a chci to změnit. A může to být třeba i nějaká náročná zkušenost z porodu, může to být i poranění po porodu či operaci, které pak tlumí intimní život. A zde pracujeme kromě mapování třeba i s léčením jizev, pokud nějaké jizvy jsou v oblasti bříška nebo vaginálních stěn. Další okruh žen jsou ženy, které nevnímají ve svém životě žádné větší potíže, ale chtějí mít ještě krásnější sexuální život, protože tuší, že to je možné, takže to je další oblast. A velmi často k nám ženy chodí na doporučení. Kamarádka říkala, že byla na mapování a říká, že to bylo super, tak já to chci zkusit taky. Což je podle mého názoru to nejlepší, co může být. Že vidíte ten výsledek na někom, koho znáte a máte v něj důvěru. A takhle hodně žen přichází na mapování. Já vím o mnoha takových ženách, které byly velmi pozitivně překvapeny tím efektem, jaké pro ně mapování má. Jedna z žen, která přišla, tak jí přivedlo zjištění, že v podstatě moc nevnímá v oblasti sexuality a uvědomění, že to není asi úplně normální, aby neměla žádné prožitky při sexu. Protože ta její dosavadní zkušenost byla, já nic necítím. Ona použila výraz, já jsem jí měla jako z plastu. No, úplně utlumené prožívání. A ona přitom měla manžela, několik dětí a ve svých 35 letech zjistila, že by mohla přece jenom mít třeba i radost v oblasti intimity. Jí to předtím vlastně ani nenapadlo, protože byla zvyklá tímhle způsobem žít. A to jí přivedlo na sezení mapování a ona prošla tou sérií 3 sezení. A v té době ona říkala, já jsem ještě nevnímala rovnou žádné velké změny, trošku něco, ale nic moc výrazného to nebylo. Ale pak, jako kdyby to mapování začalo působit do hloubky toho těla, takže ona po několika týdnech, co proběhly ty mapovací sezení, měla najednou při milování s partnerem prožitek takové intenzity, cítění, potěšení, vzrušení. Vůbec netušila, že něco takového by mohlo existovat. A to byla chvíle, kdy se její vagína a její tělo probudilo.
a jejich intimní život od té doby už nikdy nebyl tím, čím dřív, ale naopak se začal ohromným způsobem rozvíjet. Takže tohle je pro mě takový nádherný příklad probuzení těla, probuzení té radosti, která v něm je. Hodně žen vyhledává sezení vaginálního mapování, protože mají ve svém životě zkušenost sexuálního zneužití a ať už je to zneužití různého stupně a různé hloubky toho efektu na život, tak zpravidla žena, která projde takovou zkušenost, tak je opravdu velmi ovlivněná negativním způsobem do budoucího intimního a partnerského života. Protože ten zážitek tam pořád vyplouvá na povrch, jak bubák, až do té doby, než je vědomě zpracovaný a puštěný. A naše zkušenost je, že zde terapie, která využívá pouze slova, pouze mluvení, tak nemůže mít takový efekt, aby té ženě skutečně hluboce pomohla. Je to jako špička ledovce, je to určitá úleva, která spolu s tím přichází, ale pokud nezahrneme také práci s tělem, tak se ve výsledku nezmění mnoho. Moje zkušenost je, že se sexuálním zneužíváním můžeme pracovat efektivně zase jen na rovině těla. A tím je právě mapování. Takže mapování je nástroj, který může i ženě, která ve svém dětství zažívala zneužívání a už jí je 50 let, tak jí může transformovat život totálně tím, že tuhle zkušenost nechá vyplavat na povrch a pustit. Jo, ona skutečně jakoby opouští to tělo a dává prostor pro radost a pro potěšení. A dokud to nevyjde tímhle způsobem ven, tak tam není prostor pro radost a potěšení. Takže v tomhle případě to mapování je takové čištění, taková detoxikace od všech jedovatých prožitků, které v sobě někdy dlouhá léta nosíme a nevíme, jak je odložit. Mapování s tím dokáže pomoct. Vaginální mapování je metoda, kdy my dotekem aktivujeme citlivost vaginálních stěn. A je to nástroj, kdy ten, kdo mapuje, tak pracuje velmi vědomým a řízeným způsobem a ten, kdo určuje celý ten proces, je ta žena, která je mapovaná. Pro mnoho žen je tohle nádherný zážitek, že mají plnou vládu nad tím, co se děje na jejich a v jejich těle. A my si to jako ženy někdy ani neuvědomujeme, kolikrát to svoje tělo otevíráme jen tak a vůbec nad tím nepřemýšlíme, jestli už jsme připravené a jestli dokážeme do vagíny něco přijmout. A to nemusí být jenom zážitky při sexu, to je třeba i návštěva gynekologa. A v tom mapování ten postup je úplně jiný. To není o tom, že by vám někdo dal prst do vagíny rychle, ale vy jste velmi vědomé kolem toho, že si řídíte celý ten proces. To znamená, vy určujete, v jakém rytmu se to děje, vy určujete, jakou kvalitu doteku přijímáte. A to mapování my využíváme představu ciferníku, kdy si ten vaginální otvor představíme jako hodiny a nahoře je 12, dole je 6 a pak všechny ty čísílka mezi. A ty čísla nám slouží jako nástroj komunikace. Protože při mapování jde o to, abychom probudili každou tu část vaginální stěny. A je tam hodně vědomí a hodně komunikace. To znamená, že ten, kdo mapuje, velmi jasně vysvětluje, kde se pohybuje, jaký tam má tlak a říká třeba, teď jsem na 3, jsem na 1 článek hluboko a můj dotek je zhruba takový. A může třeba na ruce nebo na noze ukázat sílu tlaku, kterou používá. A ta žena říká, tak zkus ještě víc přitlačit, nebo míň. Zkus zavibrovat. A vlastně my, když jsme mapované, tak tam máme toho člověka jako takového pomocníka, který nám pomáhá oživit a rozeznít naše tělo. A je to velmi posilující zážitek pro mnoho žen,
kdy mají pocit, aha, já jsem skutečně tou paní svého těla, já určuju, co se děje a já určuju i, co mohu cítit. A tady ta metoda toho pomalého dotýkání má ten efekt, že ty vaginální stěny se postupně citlivují a i na dotek se stávají takové měkčí, teplejší, pulzující. A vlastně ta měkkost se tam objevuje o to víc, když odchází určitá bolest nebo trauma, které jinak v té vaginální tkáni bývají usazené. Takže výsledek toho mapování je pak ten, že ta žena vnímá svoji vagínu jako velmi měkkonkou, citlivou, dokáže rozeznávat i takové jemné nuance doteků, potěšení. A výsledek je, že i když třeba ta žena na začátku vnímala, že její vagína není moc citlivá, nebo tam byly pocity, které ji rušily, a ať už to bylo určitá třeba iritace, frustrace, vztek, smutek, nebo i fyzický pocit, já nevím, bolesti, řezání. To se někdy objevuje u žen, které třeba zažili ten řez skalpelem, tak se objevuje znovu pocit řezání, protože je jakoby ukrytý v paměti té tkáně. Tak tyhle věci odchází, no a spolu s tím vzniká víc prostoru pro radost a potěšení. To sezení vaginálního mapování chce svůj čas. Když jdete na profesionální sezení s masážním terapeutem nebo terapeutkou, které byly v této metodě důkladně vyškoleni, a to bych chtěla zdůraznit, protože mapování, když chce někdo dělat odborně, tak potřebuje poměrně důkladný výcvik nejenom o té technice, ale potřebuje mít i hluboké porozumění práci s lidskou sexualitou, práci s tělem, i práci s lidskou psychikou a třeba i tou křehkostí a traumatem. Musí být velmi jasný v hranicích, musí být velmi vědomý a jasný v komunikaci. A vy, když jdete za takovým člověkem, tak on většinou zahájí sezení tím, že si s vámi sedne a zeptá se vás, proč přicházíte, jaký je váš záměr, co byste chtěli díky mapování ve svém životě zažít nebo změnit nebo rozvinout. A poté, co proběhne ten úvodní rozhovor, vy si vyjasníte všechny otázky, tak je prostor se třeba osprchovat a nějak připravit. A pak zpravidla přichází fáze probuzení těla, protože aby naše tělo bylo živé a citlivé, tak my využíváme nejenom dotek, ale využíváme i pohyb. A protože chceme, aby ta žena, která je mapovaná, byla co nejvíc probuzená a oživená, tak před tím sezením mapování může být třeba nějaká chvilka tance nebo potřesení pánve nebo jiné další způsoby, jak to tělo už trošku probudit. A až potom může být ta fáze na masážním stole, kde ten, kdo mapuje, tak může udělat nějakou kratší masáž a nemusí. Jde o to, aby vznikla vzájemná důvěra i v tom doteku a pak už přichází k tomu mapování. A samotné mapování trvá přibližně 2 a někdy i o něco víc, 2 hodiny až 3 hodiny, ale 2 hodiny je většinou ten časový rámec pro dotek a během toho v podstatě to hlavní, co se děje, jak už jsem vysvětlovala, že ten, kdo mapuje, se dotýká těch jednotlivých míst na vagíně a probíhá jasná komunikace, probíhá pozvánka k tomu, aby ta žena, která je mapovaná, cítila, co se děje v místě doteku a byla si toho vědomá. A tímhle způsobem se postupně citlivuje celá ta vaginální tkáň v různých hloubkách. Od okraje vagíny po hlubší část. Pak probíhá určité uzavření, kde zase ta žena má ještě prostor, aby nechala v sobě pocity doznít a opět nějaká závěrečná komunikace, kde zpravidla ten, kdo mapuje, může i navrhnout, jakým způsobem být v kontaktu, aby bylo možné promluvit si o tom, co se děje, protože to mapování je
prožitek, který často uvolňuje ještě další vlny prožívání i poté, co už ta žena odešla z masážního salonu. Někdy to může být pozvánka, aby napsala e-mail, nebo pozvánka, že může zavolat, kdyby potřebovala. A tohle má svůj význam ve chvíli, kdy se uvolňuje z těla určitá bolest nebo trauma, protože pak tam ten mapující funguje jako určitá kotva a podpora. Někdy ty pocity, které se objevují, jsou i takové nepohodlné. Někdy je to nahoru dolů emocí a proto je dobré být v kontaktu a proto je dobré jít i na další sezení. Já spolu s tím, co jsem teďka řekla, chci zdůraznit, že pokud žena chce díky mapování léčit nějakou hlubokou bolest, kterou si nese ve svém životě, tak je pravděpodobné, že ona se začne skutečně jakoby vynořovat z hloubky těla na povrch a může procházet i takové chvíle, kdy si říká, tyjo, mě po tom mapování je ještě hůř než předtím. Bolí mě hlava, nebo bolí mě podbřišek, nebo je mi špatně. Ženy, které zažívaly zneužívání ve svém životě, často mívají pocity na zvracení. Ale to není, že by to mapování způsobilo tyhle pocity. To je jenom jako když zvednete určitý kal ode dna. Když zatřesete sklenicí, kde je voda a na dně kal, tak on se zvedne spolu s tím třesením. Takže tímhle způsobem se můžou uvolnit i určité pocity. My tomu říkáme emoční detox. A někdy to má i psychosomatickou rovinu, že, jak už jsem říkala, nejsou to jenom emoce, ale můžou to být i různé tělesné prožitky, které přichází v takové jako nepohodlné intenzitě a většinou během hodin až dní zase odeznívají. A žena, která má takovou zkušenost, si po prvním sezení může říct, tak mě je teďka ještě mnohem hůř, než mi bylo předtím. To je teda na nic, to mapování. Ale už když jde na druhé sezení, tak si může všimnout, jaký ohromný posun udělala. Že to, co jí třeba při prvním sezení iritovalo, nebo bolelo, nebo z toho byla smutná, tak najednou už tam není, nebo je to mnohem jemnější, tahle zkušenost. A spolu s tím, jak probíhají další sezení, tak to, kde na začátku byla necitlivost nebo bolest, tak se postupně objevuje radost a potěšení. A to je právě to, kam my se chceme dostat. A musím říct, že většina žen potřebuje víc těch sezení, že se to nestane jednorázově, ale moje doporučení je 3 a v určitých případech i víc, ale už během prvních 2 můžete zaznamenat, že jdete dobrým směrem. Ještě bych dodala, že pokud žena má jizvy v intimní oblasti, což může být jizva po nástřihu při porodu, potrhání při porodu, ale patří sem i jizva z císařského řezu nebo třeba z operace slepého střeva, i ty jizvy, které jsou v oblasti bříška nebo té pánevní oblasti zad, tak všechny tyhle jizvy ovlivňují i naše intimní prožívání. A pokud máme jizvy v těchto oblastech, tak to mapování je užitečné spojit i s takzvaným léčením jizev, což je zase trošku jiný postup, kdy využíváme pevnější dotek a používáme také často ricínový olej nebo speciální mast na rozpouštění jizev, protože i tím zvyšujeme citlivost tkáně, zase jiným způsobem. Takže velmi mnoho žen spojuje mapování a léčení jizev, protože obojí ovlivňuje naši citlivost. Já jsem mluvila o tom, že je dobré mapovat aspoň 3krát, anebo víckrát. A taky se nás řada žen ptá, v jakém rozestupu, jaký čas máme dát mezi těmi jednotlivými sezeními mapování. Já bych doporučila nenechávat ten rozestup moc dlouhý. Může to být i relativně krátké období, kdy máte to mapování den po dni, nebo obden, nebo ob 3 dny a víte, že jste v takovém intenzivním čase, kdy se pravděpodobně bude dít hodně změn ve vašem životě. Já doporučuji, aby si to ženy naplánovaly jako takovou malou osobní dovolenou své vnitřní transformace, aby neměly žádné velké cíle o tom, co všechno musí stihnout, udělat, vykonat, a aby měli prostor opravdu na to přijímat, vnímat svoje tělo, vstřebávat
a třeba si i psát deník, nějaké poznámky k těm svým prožitkům. A opravdu si to vzít jako takový ponor dovnitř, do sebe a vědět, že to je můj hlavní záměr v těchto dnech. Ten rozestup může být třeba i týden, 2 týdny, už bych řekla, je skoro moc a nedoporučovala bych víc než měsíc. Je to z toho důvodu, že my spolu s tím mapováním se otevíráme v těle a když pak přestaneme, tak to tělo má tendenci se vracet do starých známých zajetých kolejí. Takže my pak v tom dalším sezení, když je tam moc dlouhý rozestup, tak v podstatě znovu děláme tu práci, kterou už jsme na začátku jednou udělali. A pak zase zpátky. Takže když ty rozestupy jsou kratší, tak my se trošku otevřeme skrz první sezení a ještě víc ve druhém a ještě víc ve třetím. A dál. Co bych chtěla ještě zmínit, že ty změny, které my díky mapování uděláme, tak jakmile se jednou odehrají, tak už jsou v podstatě definitivní. Že my už se nevracíme zpátky. Jo, není to jako když vám někdo rozmasíruje stuhlá záda a za chvilku jsou stuhlá opět. My když jednou něco pročistíme díky mapování, tak už se nám ten nepořádek nevrací zpátky do těla, pokud si nevytvoříme nějakou podobnou zkušenost znovu. Takže to je velmi, velmi úžasný moment v tom mapování, že ty změny, které my dosáhneme, tak jsou v podstatě trvalé. Čili jedna forma, jak absolvovat vaginální mapování, jsou profesionální sezení. A další možnost je naučit se tuto metodu na semináři. My spolu s Richardem Vojíkem pořádáme semináře vaginálního mapování, uvolnění pánevního dna pod názvem Potěšení a léčení mnohokrát do roka. A vy můžete v rámci víkendu získat všechny potřebné znalosti a dovednosti k tomu, abyste se mohli ve svém soukromém rámci mapovat, třeba s partnerem, aby on se tu metodu naučil a mohl vás podpořit v životě. Nebo můžete přijít na ten kurz s kamarádkou a pochopitelně můžete přijít i sami. Mnoho žen k nám přichází individuálně, buď protože nemají partnera, nebo protože jejich partner nemá čas, nebo ho to nezajímá. A všechno je v pořádku. A vy můžete i sama, jako žena, přijít na seminář a bude tam řada dalších, které jsou v úplně stejné situaci jako vy. To znamená, to není párový kurz, může tam přijít kdokoliv, kdo má o tuto metodu zájem. A v praxi na tom semináři zpravidla bývá kolem 80% žen, některé přichází se svým partnerem, plus je tam pár mužů, kteří už jsou zpravidla maséři a chtějí se ještě víc zdokonalit v té pomoci ženám. Ten seminář probíhá tak, že vy se dozvíte mnoho informací, to, co vám tady říkám a ještě víc. Vidíte ukázku, takže máte i takové přímé předání té zkušenosti, jak to vypadá, jak se mapuje, jak probíhá ta komunikace, jak probíhají ty doteky. Učíte se taky další principy, jak uvolňovat svoje tělo, jak prohloubit svůj dech, jak pracovat se svojí pánví. Pak je na tom kurzu pozvánka k praxi. A říkám pozvánka, protože není nutné, aby každá účastnice nebo účastník semináře přímo mapoval. A vy se můžete rozhodnout na místě, zda chcete do praxe jít, nebo si ji necháte na doma do svého soukromí. A my v tomto rádi dáváme volbu, protože víme, že hodně žen i mužů, které ta metoda zajímá, tak si říkají, ale já nevím, jestli jako to na mě nebude moc na tom kurzu, nebude to moc intimní, nebo s kým budu cvičit. A proto je dobré rozhodnout se až na místě, když víte tu atmosféru, vidíte, s kým tam jste, vidíte, v jakém rámci to celé probíhá a vy můžete říct ano, jdu do praxe, anebo můžete říct ne, já raději budu jenom tady svědek toho dění a nebudu se účastnit a využiju ty zkušenosti a znalosti potom ve svém soukromém rámci. Všechno je to v pořádku. A když mluvím o semináři a praxi, tak vím, že mnoho žen řeší i tu otázku odhalení svého těla, protože přece jenom je to intimní zóna. A k tomu bych řekla, že na kurzu vaginálního mapování my v podstatě ani nevidíme mnoho nahých žen,
protože často přijímají v tričku, mají přes sebe nějaký šátek nebo sukni. Takže přestože se jedná o intimní zónu těla, tak té nahoty na semináři moc není a vy můžete být mapovaná a vůbec nebýt vidět. Každé má své pro a proti. Když pracujete se svým partnerem, tak je tam ohromná výhoda té intimity, kterou už mezi sebou máte. Je pravděpodobné, že se nebudete tolik stydět, i když možná trošku ano. A máte velkou výhodu, že se můžete věnovat té praxi mapování v soukromí svého domova s takovou časovou frekvencí, jakou si stanovíte. Ušetříte, protože nemusíte za ta sezení svému partnerovi platit. A je zde i benefit, že pokud on je tomu otevřený, tak vás to může velmi zblížit, protože muž díky tomu mapování také mnohem víc začíná rozumět své ženě ve všem, co k té intimitě patří. Takže to může být i velmi zbližující intimní prožitek pro partnery, který je takovým jako jemným, ale současně významným obohacením jejich vzájemné sexuality. Jsou zde i háčky, co se týká mapování v páru, a to je nebezpečí určitých projekcí. Protože spolu s tím, jak mapování je taková uzdravující, pročišťující metoda, tak se můžou objevovat různé rušivé pocity. A zpravidla žena, která je mapovaná a má třeba vztek, tak dostane vztek na toho prvního, kdo je po ruce, a to je často právě ten partner. Takže ten mapující partner musí být velmi vědomý a nebrat si osobně, co jeho partnerka v danou chvíli vyjadřuje. A není to vždycky lehké. A uvědomovat si, že ona v podstatě odkládá určitou životní zkušenost, která nutně nemusí mít nic společného s ním. A je tam totálně láskyplný, totálně podporující a říká si, to si nesmím brát osobně. To si nesmím brát osobně. A není to vždycky lehké. Tak to je takový určitý háček, který někdy může být do vztahu a je třeba si tady toho aspektu být vědomý. A určitě chci páry podpořit, pokud ten muž je tomu nakloněn, aby to mapování prošli spolu. Ale sezení s profesionálem má zase další možnosti a v neposlední řadě je to i velmi hluboká zkušenost práce s tou metodou. Já doporučuji, pokud žena má možnost, aby kombinovala obojí, aby procházela mapování jak s partnerem, tak na profesionálním sezení, protože i zde se mnoho naučí, co pak dokáže vnést do partnerského života. A je i možnost, aby partner přišel spolu s ní na to profesionální sezení a byl tam buď jako podpora a pomocník, nebo to využil i k tomu, aby se aktivně učil, jakým způsobem mapovat, tím, že pozoruje někoho, kdo už to dělal mnoho a mnoho let a proniká do tajů té práce s tělem a učí se nové aspekty na základě té zkušenosti. Je i možnost, aby se partner naučil celý ten postup jenom v individuálních sezeních. Pokud pár nechce přijít na kurz, buď na to nemá čas, nebo jim nevyhovuje ten rámec mnoha lidí, tak mohou společně přijít na profesionální sezení a říct, že chtějí výuku, že ten muž se chce naučit, jakým způsobem má potom mapovat svoji ženu doma. A je to rámec, kde se taky může naučit krásně vše, co je potřeba. Na závěr bych řekla, že vaginální mapování je metoda, která pomáhá ženám najít cestu k sobě sama. Jak říká jeden z našich učitelů, Josef Kramer, zakladatel profese sexuologická práce s tělem, vaginální mapování je cesta k probuzení identity ženy. A mně tenhle jeho výrok moc sedne, protože opravdu vystihuje tu podstatu. My skrze mapování poznáváme sebe sama. My naplno rozvíjíme to, kým jsme. A já doufám, že budete mít příležitost poznat hloubku toho efektu i sami ve svém životě.